Soutěž, kterou pro vás připravujeme na Masters of Rock ve Vizovicích, se jmenuje následovně Potkejte Heavyho na Masteru. Dny vám prozradím hned, sobota, neděle mezi 15. a 16. hodinou a heslo, jaké jiné může být, metal s tebou. Pokud mi tohleto řeknete a zodpovíte hodně těžkou otázku, kterou vám LPčku, které budu držet v ruce, těch bude mimochodem 20 těch LPček, které vám rozdám, tak můžete tohleto vyhrát. 20 LPček. Samozřejmě, protože Rocková galerie je spojená právě se starými deskami, které si myslím mají největší kouzlo a hlavně je v tom ta nostalgie. Vidíte tadyhle třeba Starý testament. Já si myslím, že tato parta vás určitě pobaví, že stage ožije a hlavně vy, že si to užijete. Dále tam budete mít tu skvostnou, já ji říkám taková nymfa, protože ona je velice příjemná, Tarja, jak je křehká, tak krásně zpívá a bude tam premiéra jejího nového alba. Sobota v neděli na Masters of Rock. Metal s vámi.